Minulý víkend zahájila svou odvetnou část soutěže mužská první házenkářská liga svým 12. kolem. Hned první kolo svedlo k vzájemnému souboji dva regionální soupeře, domácí Vsetín a hosty ze Zlína. Domácí se dostali do vedení 2-0, ale soupeř na konci 5. minuty vyrovnal a o další 3 minuty už vedl 5-3. Poločas skončil smírně 16-16. Vstup do druhého poločasu se sice vydařil lépe domácím, kteří se hned v první minutě ujali vedení 17-16, ale na to i hned odpověděl dvěma brankami Zaoral a Zlín opět vedl. Přetahovaná o každou branku trvala do 55. minuty. V závěru vedl Vsetín 30-29, ale závěr vyšel lépe pro Zlín. Za nesportovní chování v poslední vteřině utkání dostal Vsetín přímou červenou kartu a nařízenou sedmičku bezpečně proměnil Kolařík ve vyrovnávací branku. Utkání tak skončilo remízou 30-30.